Prezident SR. Okej. Jak to myslíš, že se zobrazuje špatně? Co je to pod stránky? Aha. Furt to tam je. Tady! Už je tady! Aha! On to posral, to tady má furt špatně! V těch podstránkách furt má pipí! Ježišmarja. Hej, ty vole, nevní už to nějaká konspirace, ty vole, že jako to ještě nikdo nezmínil, nějaký Dezolab. V Česku je prezident Petr Pavel, na Slovensku je prezident Petr Pellegrini. Myslím, že tohle je taky dobré ukázat, to jsou neustále furkeci, kde je legalizace drog, zachrání svět, a tam, kde to zkouší, tak se to moc neukazuje, asi počkej. Tak se to moc neukazuje, asi něco kdysi způsobilo, že jsou ty drogy zakázané. Kanadská, Britská Kolumbie, drogy, držení, dekriminalizace. Velký obrat, kanadská provincie znovu zakázala drogy, policie byla bezbraná. No. No a jedna věc dekriminalizovat drogy, ale pak když tam prostě v centru se ti válejí lidi sfetovaní na ulicích, tak to už je trošičku těžší, že? Ty kurvo! To snad ne. Doslova, jo, aha, chápu, proč nechtěl vzít mástra jího, no. Teda nechtěl svapnout. Ježišmarja, to je tým, já to dočnu. Já to asi dočnu. Co to kurva je? Nebo Peter Parker, to může být náhoda. A tak Peter Parker nebyl prezident. Tristana Mitt, Jin Bot. Ježišmarjo. Já mám takovou chuť vzít toho vydrbanýho Malfighta. Ale open Skarner, takže radši vezmu Skarnera. I'm the vanguard of Ishtar's protection. Ahoj Kájo, jak se dnes máš? Neříkej mi Kájo, já jsem Pavel! To je Ramus Toplane. Nebo Cartus Toplane. Jebe! Co se do prdele děje? Já jsem viděl Full HD, tak prostě tam mrdnul Ramuse. Jo, asi my nemáme Marksmana, my máme Brenda. To je tým, panečku, no mě se chce blinkat. To je ten D3 tak bad. Ne, ono je to... Ono je to tady s těma exotickýma pikama bad obecně. To se asi nespraví jen tak, hele. Ale jako jo, no, za tu dobu, co jsem v Diamantu, tak mi přijde, že ty hry jsou horší než Emeraldu, ale těžko říct. Ramus je counter do Skarnera, GG. Řekni mi, jakým způsobem je Ramus counter do Skarnera. To by mě fakt zajímalo. Zkus Silvera, uvidíš, co je bad. Tak Silver to už je trochu jiná, no, jakože se v dnešní době je silnej podprůměr. Já jsem byl proti Skarnerovi, který hrál s Graspou, ale stejně jako maxoval dvojitý Včko a vůbec to nebylo špatný, ty vole, on furt spamoval ten štít, dělal mi to non-stop damage, manu mu to neubíralo.
Takže dneska hlubší průzkum Netheru, Dungeony tam mají tu nulu tu. Nevím, Krepiku, no, mám zabitý 3 draky, potřebuji si udělat dračí gír, jakože zatím není moc důvod proskomávat Nether, když toho mám v Overworldu pořád jako s nižší obtížností na farmení. Takže dneska zabiju asi pár draků. Se musím mířenej s tím, že prostě to budu hrát až po Shadow of the Air 3, no. Co? Já nevím, ty vole, proč hraju tuhle skurvenou hru na téhle lince. Tady tahle hra má být zábava. Tahle hra má být zábavná, já se mám prostě bavit u tohohle. Jak se mám bavit takhle, jako. Se aspoň natrénuji lazitování pod turetou. Kamo, ten Ramus už je dal jakoby... Do píči! Já, je to nahitovává normálně! A to je bu. To je fakt sranec normálně. Že to baví nebyly lepší RPčka. Jak který, no. Docela se mi stýská. Po kákáčku, ale na. Já! Kanóna jsem nemyslel, ale... Když se mi říká, že ten borec fakt nechce lejnit proti Skarnerovi, no. Taky furt ještě má teleport, pro mě to bude krásný back. Koupím Merkurky a pak už na Magic Resisty nesáhnu, vole, asi tak do třetího itemu. Ten Ramus je divný, ne, ono se to zdá jako divný ta strategie, ale... On má jako... Já nevím, proč to jungleři vůbec nepanišujou tady tohleto. Chápu takovýho Singera, že by to nepanišovali, ale prostě... Když je to Ramus, tak on ti asi jako úplně neujede, ne? Nebo... No, asi ujede. Já to jebu. Myslím, že ta ježura. Měl jsi zůstat u toho proxy, vole. Měl jsi zůstat u toho proxy, no. Ach jo. Ty vole, damage kde, ale... Jakou dostal, jo, no,
Ale je to strašně cringe někoho takhle unést pod turetu, ale... Mám takový pocit, no jistě. Do prdele! To určitě šlo zahrát líp. Zajímavé, kdy Master Yi mi dá nějakou lásku. A tak dobrý, kartu si vzal jenom můj flash. Subgap. Jo, jo, no. Ani jednu zasranou hru jsem si neřekl, wow. Oni zebrali Void Graby. Teď kvůli tomu vyhráli. Ani jednu. Já nic nedělám. To je fakt stavení armoru takový counter na toho Skarnera. Nebo jemu to dvojitý Včko dává i magic resisty. Mhm. Napravdu to netraduje, když to nemá, no. Jaj. Já bych řekl, že jungle div spíš. Ale v pohodě, jako Master Yi do šestky je úplně neviditelný jungler, no. Kurva. To no, co dělá? Kurva, teď jsem si mohl... Mám prstínek, že jo? Dobré. Podle mě Skarner je nový Cassante prostě. Budou hrát non-stop. Akorát se to ještě nedostalo. Vardu tam dej. K čemu? Rammus W scale s armorem a magic resistama, aha. Já si ho pamatuju jako čistě armor tanko. Ahoj, jsem tu novej na Twitchi, zdravím. Ahoj, ohníval jako si, čau čau. Vítej. A už je pryč, překlikl na nějakou ceckatou streamerku. Já to jebu. Oni to museli fixnout. Já jsem mohl uníst pod věž zase. Jež asi by to... On to jde dělat znova. Super. Tak hlavně, že hraje APčko na botu, no. Zde taky projebává linku, to je... To je over tato hra. Oni mají milionkrát lepší late game a my to prohráváme už na linkách. Teda, já ne. Já jsem Ježka unesl pod věž, no. Oh, odchází
Děkuju, Fekarisi. Já jsem piča. To je hodně blbý, no. No leash, no gank. Šere, ty vole. Určitě by byl schopný gankovat, kdyby mu tam dali o 100 damage víc. A jo, to on ani nemá svýho maina. To je to moje chyba, že jsem si vzal last pick od toho. To je vlastně jeho chyba. On je fakt kantruje, já se o něj zabijím. Jdi do prdele. Teda mu takový late game hrdina, ty vado, že potřebuje se vyhýbat tý lince. To je fakt joik tohleto. Kolikrát jsi byl child, já nevím. Myslím, že jednou. Nebo počkat, byl jsem challenger na Eastu někdy. Budete teda divovat nebo ne? To je docela vtipná hra, no. Je vůbec nějaká možnost, jakou jsem mohl prostě tohle nějak ovlivnit? Je vůbec top player na celém tomhle světě, který by byl schopný tuhle hru vyhrát nějak? Já si challenge na TFT a i to se počítá. Tyva, to je pravda vlastně. Jsem na to úplně zapomněl, že jsem byl challenger v TFTčku. A proč jsem se na to vyjebal? Já už vím, protože se to nikdo nesledoval. Tohle je jako docela set, no. Ten master se za celou hru ani nepokusil o gank a stejně má menší level jak Karthus. Už si ho našli. Je hele můj song. Jdi. Hmm.
To si děláš prdel. Prostě ujede někam do hajzlu. Jo, ještě se zastav pro demoliš, ty kundo. To na... Já tu nikoho nemám. On to psal v chatu, že nebude gank, jak o něm blbě psali, ty pičo, to je... Tady tíhle egaři, to je nejhorší věc. Na vestu. To mě tady fakt vadí, no. To je asi nejzásadnější rozdíl oproti jistu. Aha. Aha. Tak nic. Proč jsem koupil zase ten Magic Resist? Dobře, ale víc jak ten Negatron nekupuju. Jdu postavit Frozen Heart nahned. Rammus a kartu jsou Heart AP, jo, tak Rammus tolik toho damage neudělá, ne? Oproti Kartusovi. To je jedna z těch her, no. To ani nejde nějak komentovat. Já... Nemůžu prostě, nemůžu, nemám access do píči. Běžte back, se slutí. Ten zet nemůže dělat nic proti tý Tristaně. Takže v tenhle moment, čím dřív nám dají prostě inhibitory jdou, tím líp, si myslím. Prosím na... Bejsněte to. Jo, on má málo hápa, tak to chápu. What? Jaký skripter? No to zrovna zrychlí. To není možný. To je v prdeli to. Jsem se jim schoval mimo mapu prostě. O můj bože. Tak to ne. Co tam dělají do prdele? 1.4Z, ty vole, tam zkouší 1v5, to je idiot. Já
Já to mysnul. Já to zase mysnul! Já jsem úplně levej. Pořád. Jak je možný, že jungler, který celou hru prostě farmí, aniž by gankoval. Arrogantní čurák. By the way. Jak je možný, že mám menší level než vyprcaná na my. To je fakt co je tohle? To jsi chtěl jít na Howling Abyss? Ano. Chtěl jsem z téhle hry se dostat tak moc, až jsem vyjel z mapy, no. Jakoby... What the... Aha! Ne. Do píči. Já myslel, že tam přijede za mnou můj tým. No to je dům prostě. To ramu se nejsme schopni zabít. Jsou chodící vardi tady tihleti teammatei. Dem, to je banker, co to hraje, to je... To je Pentakill, to je League of Legends kapela přece. Máš to vlevo náhodě, co hraje za song. Nami banning my champ is in troll. Wow! Oni mi zabanovali hrdinu, ehe! Musím tady tohle náhodného člověka, u kterého si doslova nebudu pamatovat po třech hrách, jestli jsem ho chytil znova nebo ne. Musím ho potrestat. Fakt ty vole, co to je? To je mentální kapacita křečka! Ale to není original Pentakill, nebo jo? Ano, je. To je doslova kapela Pentakill. Počkej, ten jí udělal 463 damage. Tak to ne, to si declineu, ty vole. To si jako declineu na tady ten reportík. Vy prostě nemůžete sledovat nějakou jinou hru u mě víc. Prostě nemůžu mít 2000 lidí na RPčku třeba. Nebo aspoň na tom Relecraftu doslova tam točím kolem. Abych se nějak strestal po každý, co umřu, ale ne, prostě lidi radši chcou vidět, jak se trestám u lolka. Protože to je mnohem víc nehumánní mučení. Ale zase pěkná prohra, no. Docela to vyvažuje tady tuhletu výhru, kde jsem vyhrál z 1-10 kledem. Víš, na kolik ho ten účet musel přijít? To nebyl...
To není, nebyl boosted účet, to byl prostě busted brain. Byl nějaký naegovaný 16-letý capart, neschopný empatie a neschopný jakékoliv sebereflexe a logického myšlení. Totálně to ztratil, řídil se emocemi jako běžná průměrná monke a rozhodl se strestat cizího člověka za to, že mu zabanoval postavičku v kreslený videohře. Za 100 let bude jenom prach, miniaturní částečka prachu tady tyhle tý obrovský dimenzi. Už teď je absolutně totálně nepodstatný pro existenci. A bude řešit takovýhle hovna. Marfiku, děkuji za 6 měsíců, teď zpět, děkuji. A někdo si koupil cosplay Pengu One Star do TFTčka. Nice, jsem rád, že tu hru furt ještě někdo hraje, no. Mě loko nikdy nezajímal, jsem tu na Rollercraft. Wow, OK. Chceš jít ven? Pam, budeme pam, dal 8 měsíců resub, děkuji. Chceš, abych ti šáhl na děkuji kamarádi, paso? Děkuji moc, děkuji. Nechce mi někdo donatenout normálního junglera! Jenom tak mimochodem. No a to je... What? Proč tam... To co je za taktiky? On se svapnul na druhej pick, havrnul tam mastera jeho a pak se svapnul zpátky. A vzal tam zpátky kasadina. Zahraj s Muffinem. Já bych rád, ale já nechci... Mně přijde, že když s tím chatem nekomunikuju, tak to lidi tolik nebaví, no. Plus by říkali, že jsem boosted. Tyve, on je ten scanner zase open. Kedy obnovíš Riven? Nevím. Riven je těžký, že to je docela náročný čemp a... Už to není S-tier zase. Že to zase lehký na průměr. Ksante! Ksante copypasta! Ksante. Kdy budu věci od Logitech za diamantíky? Nevím. Až budou, tak budou. Já se omlouvám, ale mě se ptá furt někdo každý den na to. A to je přesně ono. Já jsem říkal, nedávejte ty věci za pochcaných 200 000 diamantů, je to moc levný. Lidi si to koupí ještě, než vůbec začne stream. A bum, ty vole, 10 periferií v prdeli, ty vole. Na celý skurvený čtvrt rok, ještě než jsem to vůbec zapnul. A teď celý čtvrt rok, celý kvartál pochcanej, tady musím odpovídat na tady tyhle ty otázky. Ty budou zase myši, já chci ložit té klavesniči. Herdine, kdy budeš zase za diamantíky, sluchačka, prosím. Já... Co tak nikomu nezáleží na mým mentálním stavu. Ale to byl leden až březen. No tak to bylo na půl rok asi, no. No já mám pocit, že to bylo na přelomu března právě. No takhle udělal, tak Míša říká, že ta várka už tam měla být 3 měsíce. Jo takhle.
Tak možná ločíte kávku, jo, no. Proto jsem koupil do Run z Ring, já si zasloužím pohlavek. Ok, možná na tom jsou, možná je na vině prostě dodavatel, true. Hele, víte co, já budu tak hodnej a jdu mu napsat. Přijdeme tomu na kloup, jdu napsat Pacimu. Ahoj. Ty budou nové periferie. Řešil se to začátkem března. Ksante, 4700 HP, 329 armoru, 211 magic resistů, vyhrává trade na levelu 1, mám půlku HP. Jdu do něj znova. Au. Asi jsem prohrál. Já jsem asi mrtvej. Má ghost místo flashe. Já nemůžu jít back, tyhle, když ještě nemám ani 400 goldů. To je tak nějak moje chyba, no. To je 100% moje chyba. Nevím, proč tradu s Kassantem level 1. Když jeho kvéčko je něco jak Yasuo. GG, mysnutej kanon, ty vole, já prohrávám a... To byl krásný tradík. Nicméně. Aha. Kdybych měl manu jakoby na cokoliv. Aha. Ty svině. Dobrý, já to nebudu... Nebo jako ještě mám jeden kamínek, no. Ježiš, ten minion do toho vlezl, normální bodyguard. Puste někdo Whitney Houston, vole. Au. Jo, to je ten ze systému Black Chump. Zastánce logi trochu nefunguje, já na setup čekám už rok, aha. Tak uvidíme, jak bude fungovat, když bude psát se mnou. Nedá mi zobrazeno ani. Za 2 minuty. CCC. A to je online. Patří už mě nemá rád. Tak ty jsi dobrej tydít. Jaký body block se mu dal? můj bože. A tak je to Kassante, no. Bá, nevím, no, je to Kassante solo queue. An ally has been slain. I am listening.
To si děláš prdel, jsem ho zabil před chvílí. On si chtěl prostě doběhnout na ten top. On mi to freezuje. Nefreezuje mi to. Freezuje mi to. Zalez! Kurva, já zase maxu. OK, už jdu. Tona mi ujel. Mám ho znova. Co? Kesante, 4700 HP, 329 armor, 201 MR, unstoppable, má štít, jde přes zdi, má airborne, cooldown jenom jednu vteřinu, stojí to 15 many, to je v píči tohleto, fakt. Počkej, ty teďka umřel. To nevypadá dobře. Když, no, aspoň oni nevyhrají na to, že mají hrdiny, co scalujou do lejtu. Já jsem napsal, že má unstoppable. Je úplně zvláštní, ty, protože si myslel, že jsme ho chytili a on přitom chytil nás prostě. Ale na... Kurva, prosím, to účko neměl dřív. Tak pojďte. No pojď. Jsi chtěla jít, tak pojď. Vypadni z mojí linky, ty svíně zrzavá. Stejně broken jako ten Kassant, já bych řekl, že víc. To aspoň, co se týče prostě toho braní pod turetu, no to je insane. Já si počkám na teleport. Já si můžu hrát s kamením tak dlouho, jak jenom chci. Mám ještě dost many. Kassanta mi to papá, tyjo, jak snídaní. Já jsem. Kámo, pochcanejch 50 goldů, tyjo. Dej prostě recallnul rovnou, ale ne, já musel prostě zůstat. Abych měl na Sunfire Cape celou. Teďka bude Kassante papat jak křídaní moje turret pláty. Tak prej ne, jenom jeden si vezme, okej. Já o tolik nepřijdu, mě to zežere kanon. Aha.
pošlu bomboniéru jako omluvu. Krysa, ple, já jsem hrozná krysa. Jo, to bych chtěl skin krysy na Skarnera. Který si bude chechtat, když tě zaultí. Aha. Mě chce asi uníst. Ty, on je pist. On místo farmy zvolil válku. Bohem. Jakože proč bych s ním tradoval na blízko, když můžu tradovat takhle. Ty, on se nepoučí furt. On je unese. Ne, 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 ne. Já jsem degeš! Proč furt dávám ty freekily, ale? No to je v hajzlu. Já nevím. To je kontest unášení, jako jo, no. Já bych rád, ale nemůžu už, jakože doslova tam nemáte ani Eduardu. Pojďte ke mně, kusí. Hezku. Myslím, že se hýba, když ho dostaneš Ečkem, jo no! To je prostě cuka. Jo. Dobrý. Úplně ideální. Úplně ideální. Vzal jsem si asist. A Hekarim neumřel. Ups. Ježíš, nebudu tě fajtit, jsi nudnej. What? What the fuck? Zabugovaný, já nevím, kdy ho zastanu a kdy ne. Co? Nemá být náhodou je třeba jako už ne tanky. Kokot. OK, beru zpátky, není nudné, s tím lekosantem je prdel. Vždycky nechá zabít úplně vtipně. Au. Nějaký zaslouží anticenu nějakou za komedianta roku. Jo, to je jeho vrste jak dement. Už vidím, že ti jde ze zadu. Ne, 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 on nemá teleport. Počkej, proč jsem pingnul? Ten kosante jde. Proč jsem do prdele?
Proč poslouchám ten ping zasranej? Proč jsem to poslechnul? Já jsem asi... Já jsem asi nějak napojený na ně, ovládaný, nevím. Když jsem to naportil drakovi. Já nemám teleport, no. Gigi. 26 vteřin. Ale ani jeden z těch killů Kesante jako v tom neměl prsty. Má shutdown na Sylase, ajajaj. Komu jsem to recallnout dřív a jít s nima na draka, no, ale někdo pingnul tu turetu, tak jsem myslel, že Kesante jde jako nikam. Mimo to play, a že budu schopnej prostě to tam zajebat, tu turetu. Jsem se nechal zmanipulovat. Týrčiku, děkuju ti. To je moc pěkná zpráva. Děkuji moc. On je štěstí pájo v Klimbu a dal kraftu herhaj. Fike. Ne, jo, dobrý. Sunfire lází tu je za mě. A? O ne, Kesante. 4700 HP, 329 armoru. Já to budu znát na spaměť. Vezmem si ho, ne? Co? Kde je moje? Co? Co se kurva stalo teď? Jak se máš, paflíku? Nevím. Upřímně vůbec nevím, no, jakože... Jsem v diaci, takže... Zkusila to. To nemám rád hrdiny, co nemají nějaký latentní skoky. Že bych nikdy nevěděl, co dělat, no, že takhle odchytí. Aha. Děláme nějaký tlaky na top. Tak možná ani ne. Já budu tak silný. Aha. To byl Nocturne, aha. Jsem to možná mohl fightit. Mně se to úplně nechtělo fightit. Tak a teď už budu mít nějaký pořádný, nebo já nechci ještě Magic Resist, tedy tě tam jenom, ty tě tam jenom Ahry, haha. Na co Magic Resisty proti Ahry, lol. Privíde nový patch na Lethal Company. Nice, můžeme to zahrát s klukama. Byl by proti Kesantovi dobrý hardsteel? Já nevím, no. Ty tam potřebuješ stavět ten Fimbul Winter a prostě to už je moc itemů na HPčka naraz. Potřebuješ prostě nějaký devky. Um.
Proč mám pocit, že to Ečko prostě nefunguje na toho Ksanteho? On má Ksante v pasivce, že když ho targetne Skarner s Ečkem, tak to prostě nefunguje. Ježi. Ten nový item, co vypadá jako fialový brnko, čím víc zápletí, víc damage. No, jakoby... Jakože Hard Steel, Fimbul, Winter. A to brnko na damage. Zase. Já jsem to popřel. Ježišmarja, já prostě nejal... Bohem. Co? Dobrý, zapomněli na mě. Ne, Ksante. Jo, ne. máme Friedrika. Wurf. Ale to Ečko je takový strašně divný, když se to zruší nějakým spell shieldem nebo unstoppable, tak prostě zmáčknu spell a najednou ho nemám. Když to neudělá nějakou animaci, že by se to pojebalo. A je. Když jsi chtěl duelovat Ksanteho o dva levely vejš jak ty. To je hodně naivní, příteli. To je stejně naivní, jako když jsi myslel, že máš na tu holku. Na základce. Byla to desítka, ale myslel si, že jí stačí pomoc s domácíma úkolama. Ono hovno, tě friendzonula. Naivko! Jedu! Nemám nic. Mám Gina. Na mých ADC. Nic nevidím. Tak jedem, tak a seš prdeli. Neubráníš se svému osudu, ti říkám. Kolik že měl? 3-8. To dal mi hodně damage, no. Hejde, prosím, kde máš plánu Chuckyho? Včera byl. 8-4-7. Wow. Better bot lane win, jako přijde mi, že univerzálně prostě tým, co vyhraje botlinku, tak vyhrál tu hru. Výborně. To jsem přesně věděl, že se stane. Já jsem si říkal, hele, měl bych alt tabnout znovu a schovat si ten Facebook. Ne, na to si vzpomeneš. Okej. Okay. Já musím zjistit jenom jednu věc. Jestli všechny hry, co... Tak. Tady jsem vyhrál, protože botlinka. Tady jsem prohrál, protože botlinka. Botlinka tady prohrála. Tady botlinka vyhrála. Tady botlinka... Tady jsem to actually na intil já, ano, tady... To byla hra, kterou jsem prohrál na sebe. Tady byla botlinka taky na stejno. Co bylo tady špatně? Jo, nás přeskejlovali. Nás prostě přeskejlovali, měli dva marksmeny, no. I když byl to hratelný, ale prostě v jeden moment to vypadlo tady. Ano, Ne, počkat, tady měli 15-6 summerů. A on to začal brát tady v midgameu. Okej, není to univerzální. Dáme poslední hru, čete sem jednu výhru od Dia dvojky. A pak dáme Rollercraft, jo? Slibuju, počkej, to se neukazuje, takhle. Pinky Swear. Pinky Swear, čete.
Tak. It's a seal. Chtěl bych si někdy zahrát No Rest for the Wicked na streamu zás. Možná až bude full release, no. On je problém s spoustou her, který bych strašně rád hrál, ten, že to je divácky nezajímavý. Jako já vždycky můžu pustit lolku a mít tam dvakrát víc sledovanosti, než pustit hru, kterou si můžu zahrát mimo stream. Takže já nevím, no. Je to obtížné. Já jsem debil. Každou hru banuju to samý a každou hru to tam hledám jak slepej housle s Tamareš. Už tam pomalu pouštím ten Minecraft, čete. Kdo se těší na Minecraft? Kdo se těší na Minecraft, creepera do chatu. Subhuman, aha. Já. Ty vole, hodně. Kostičky, jo. Dneska bude progres jak svině, čete, ale dneska uděláme celý ten dračí set. Jsem zabil off stream tak 3 draky, myslím. Úplně na pohodičku jsem, počkej. To je Aatrox na topu asi, že? Co beru do Aatroxe? Co si utře prdel s Aatroxem? Klet, prej. No, tak to chci vidět. Tak jsem zvědavej, jestli tohle konečně bude hra, kde nebudu mít s kledem 1-10. To je asi nejvíc zajímavý hrdina na ten stream. To se tak strašně dobře sleduje ty play, kdy se to povede. 0-1, tak ještě zítra myslím dáme Ronalda a bude. No nevím, no. Tady tahle ta liga, jakože když se lidi dívali v Německu na zápas Sibecka se Skotskem, tak tam během toho přišel borec a pobudal je. Prej vypadal jižansky, tak nevím, co to znamená. To Slovensko mi vymrdalo 3 tikety. Doufám, že ten Twisted Fate hraje toho Twisted Fate lidsky. To byl Arab zmrt. Já nevím, no, jakože Arabové jsou spíš jako na východě, než na jihu, ne? Taky to mohl být nějaký migrant z Estonska. Ne, co jsem to zandal? Z Etiopie jsem chtěl říct. Jsem to trochu začekloudoval, no. Estonsko, do nás je Etiopie. Jo, je tam EAT! Nebo odkud jsou ti migranti z Afriky? Hodně často. Jo, Etiopie, no. Ale ještě něco tam bylo na E. Alžírsko, Libie. Mali, Guinea. Botswana je Namibie. Co to tam vyskočilo? Nejsou na jihu, kamarádku tento víkend osahával Syřan na Korfu, musela utéct. Já to myslel tak, že nejsou z jihu. Když někdo Jižan, tak asi je pojmenovaný podle toho, z jaký, kde je jeho země původu, ne? A vy, jestli jsou na jihu. Jsou tam hranice Evropské unie. To jsou ty místa, na kterých přeplouvají tu vodu. Yeah, reminds me of the siege of...
Ty mě chceš čísovat? Tak pojď. Tak pojď, pojď se sebít, tak pojď! Já jsem... Co dělá? Jo, má grasp. Nemá grasp. Nemá grasp. On lází to espelama. Má hodně respekt ze mě, co? Mám tě. No tak to bylo špatné. Je na dive. No, možná není na dive. Já to prcám! Do hajzlu, ty vole! Kurva, fix tam u sebe, ty vyjebanej Viego! Čurák. To jako přišel úplně jako hnedka. Hnedka tam byl nachystaný. Když nevím, jestli jsem měl potom ještě něco, no. Klet syndrom. To není klet syndrom. To byl úplně v pohodě dive, mě by se resetnulo tu red agro. Proč jste na mě zlí? Já chci lásku. No, mě... Nevím, no. Jseš tady, pomož mi, prosím. Prosím. Jo, už jde, nice. Nemá ani vardu, špinavec. Má? Tak tomu tam dal ten Viego! Pojď ho! Mám ho, pojď ho! On měl furt ještě flash, no tak to ne. Co dělá? To je greedy bitch. Je, klet má málo, pojďme si zahodit celou linku. Prdele. To jsem lehce overstejnul. Well,
Jaj. Já jsem hlupák hloupý. No tak. Nemůžu prostě, nemůžu, to by byla hloupost. To by byla naprostá hloupost tam zůstat. Prostě musím se s tou vejvou rozloučit, no. A myslím, že ten turret plát byl víc než jedna vejva. Jdi. Dál přeskylujeme jak svině. Mají mega early game team. Pokud se to nezahodí. Oni, to je úplně všecko. Okej. Vlastně, když se nechám takhle napoukovat, tak už je to v prdeli ten matchup, no. No tak to jsem zvědavej. Aha, takže... Vypadá, že na mě půjde. Ty vole, já na něm otočil prostě. Nejde to, no. Nevím, co dělám blbě. Možná se to zdědilo, jak má teďka ten lifestyle fůčku, no. Anti-heal nepomůže. Ty krávo, jo, máš pravdu do píči. Ale tak... No, já mám ty heal v kvéčku, ale je fakt, že jakože ho nedostanu. Já taky jsem behind po tom genku, no, on prostě dostal kill a... Remember when we sacked Travail and that general thought we'd be willing to share the spoils? By neměl mít kůčko. Já mu dost toho nic nedělám. No to už bylo lepší. Akorát furt tam má prostě to účko, no. No tak to kurva nasere, ty vole! To mě poser. Už jsem byl v pasivce a mě to prostě přitáhlo zpátky. Chceš někdy zkusit toho Korean J4 na topu? Co to znamená Korean? V Koreji se hraje J4 na topu. Zase jsem piknul kleda a zase prohraju. Aha.
Dej mi pasivku a budu happy. Tak nic. Tak to můžu jít rovnou zpět. No jo, počkej, to jsem chtěl. Ale na, on má TP. Ale nemá účko. To mě pochčí do prdele, kurva! Mu to musí vyjít přesně prostě úplně na skurvenej milimetr. Prostě odjebe tím autoatakem z Ečka, nebo co to dělá. Deathbringer stance, vole. Co mi to dalo za čtvrtku? Ach jo. No tak na tohle ztratím už brutálně moc. A co chýbalo, iba milimetr, no to... To ne, abych tu pasivku měl zpátky. Mě prostě dodělal Ečkem. Já už jsem střílel tohle z té bambitky a mě dá autoatakem za 10% HP, no tak to je potom těžký. Proč to hledá hraju? Dobrý, špatní hráči se s tím abuzujou, ale dobří hráči abuzujou mě. Pak jsem jako hovnu úplně, tyjo, na intím to brutálně. To co je za šikanu? Mám first break, ale no. Aspoň. Tady tenhle má snare, tady tenhle má snare, tady tenhle má stán. Ale všechno je to takový situační, no. Tam jinak tři auto a také říčetně to Aatrox, takže spíš ty tapky beru. Máme udera na topu, jak ho zkusím zastoupit. Aha. Aha. A běží do midu. Tak to ani nemusím mu... A dost! On ten udyr umřel. Co? Já to bych snul. Potřebujeme... Kurva, to se nemohl tu turretu zjistit až potom, co se dostali ty objective goldy. Sad, no. Ty krávo. Ach, na to. Jde ten Aatrox. To má level 12. Já myslím, že jsem tady vždycky vytaxoval ty linky, co genkuju, ale já jsem behind as fuck. Oh, můj bože.
To bude další 1.10 hra normálně. Jak to, že to s tím kledem vždycky tak intím? Kolo Brian Pine, děkuji za 5000, vítej zpět. Má věky, aby se z toho W dostal, nepoužije ani jeden, a pak, že proč není master. Takže ty mi chceš říct, že mám kvéčko, který mě tu pasivku nabíjí opravdu zásadně, použil prostě do boku, abych tím nehitnul nic. Já jsem to hrál. Aha! Aatrox přeskočí takhle tlustou zeď, dobře. Jsem úplně k hovnu. To já nevím, no, mám toho kleda vyřadit. Půjdeš už potom Relcraft, budáš ještě jednou? Ne, půjdu potom Relcraft. Já nemůžu uvěřit, že zase mám negativní bilanci na tom streamu. Nevím, ještě to není prohraný. Ještě to není prohraný. Co říkáme pro hře? Co říkáme vždycky pro hře? Máme lepší scaling! Ty krávo. To vypadá, že nemáme vůbec damage. Ne, nedávejte surrender, ach jo. Ještě jednu, na. Ale měl jsem největší damage z mýho týmu. A to je zrovna ta hra, kde kdybych měl ruce, tak potahám, no. Ale já nevím, prostě Viago ve třetí minutě nachystanej pod Aatroxovou turetou tam. To bylo prostě unlucky. Jakmile prostě ten Aatrox se dostane ehe, tak je to těžký, no. Takže má ten damage tak akorát na to, aby mě zabil v té pasivce. Ale dobrý, aspoň ti hrdinové baví, no. Nemůžu hrát další, jsem na straně, jsem tiltit, chci to vrátit zpátky, pak člověk taky podle toho hraje, jdeme hrát Relcraft. Kolo tohoto týdne.